Tak vás tady pěkně vítám ve studiu Games.cz, kde máme roku 2017 první čtenářský Gamesplay. A s Martinem Fialou. Čau, Martine. Ahoj. Martine, krom toho, že je samozřejmě skvělé, že tady sedíš, tak my jsme zjistili, nebo ty jsi zjistil, ty to máš asi vedené v deníčku, že první čtenářský Gamesplay, který si dělal, byl přesně před rokem. Je to tak. 5. ledna. Byl to Van Helsing a... Myslím, že součas v rámci toho Gamesplaye se mě i ptal, co budu hrát v nejbližší době. A tenkrát jsem říkal, že se těším na The Division, který má vyjít. Ano. A máme ho tu. A máme ho tu. A je to už nějaký pátek, co teda The Division vyšla. Někdo v době střílí, bacha. Je to nějaký... Tak hele, střihneme to rovnou do akce, ať se lidi pobaví. Tak pojď. A já budu pokračovat zatím, co ty budeš zabíjet tady moby. V tom, že je to nějaký pátek, co The Division vyšla, my jsme ji tu ukazovali společně s Honzou Olejníkem. A ten jako říkal, že dobrý, ale časem přece jenom říkal, že toho kontentu tam není tolik a už to nebylo pro něj tak zábavné, takže to vlastně moc nezapínal. Nicméně Ubisoft pro nás připravil několik obsahových dodatků, které vyšly poměrně nedávno. A ty seš tady vlastně kvůli tomu, aby si řekl, co přesně přidali, jak to tu hru vylepšilo od té základní verze a jestli to má cenu dneska hrát. A to je jasně, ty budeš říkat, že to má cenu hrát, protože to hraješ už dlouho, ale zkusit tak nějak jako to znovu shrnout, protože to je problém onlineovek. Onlineovky, a tohle je jedna z největších, že jo, v současnosti jako těch nových, tak neustále se vyvíjejí, neustále se mění a není v podstatě v lidských silách to neustále hodnotit zároveň. To je pravda. A je potřeba furt přidávat nový obsah. Ostatně, když Division vyšlo, tak, jak jsi říkal, toho obsahu moc nemělo. A bylo to znát potom i na hráčské bázi, protože skoro umřelo, co se týče základně, populace. Hráčský základně. Hráčský základně. Division skoro umřelo, protože postupně, jak se to vyvíjelo, tak v jednu dobu třeba mělo... Co Steam registroval průběžně tak 1000 hráčů online. Mm-hmm. Což už jakoby pro onlineovku nebo zvlášť pro jakoby jeden z nejúspěšnějších launchů Ubisoftu vůbec asi není dobrý znamení. Mm. Doufám, že mě tady hned nezabiju. Ale ta hra měla od začátku své chyby, což byl ten důvod, proč vlastně ty lidi odcházeli. Nejenom nedostatek obsahu, ale určitě tam bylo i spoustu věcí uděláno špatně. A to je i pořád, samozřejmě nedá se opravit úplně všechno, ale proč jsme tady kvůli Division dneska je, protože tam je spousta věcí teďka přidaná dobře, objevily se nové věci, objevily se úpravy a kromě teda obsahu, který je přidaný zdarma, tak přibyly vlastně i dvě DLCčka. O těch bych se docela rád pobavil, protože ty byly i několikrát odkládaný. První se jmenuje Underground a druhý se jmenuje Survival. Třetí nás čeká, který je součástí toho season passu, který k té hře vyšel. Mm-hmm. Jestli bude mít Division potom nějakou placenou budoucnost, to se samozřejmě uvidí. Ale dneska asi ty nejzajímavější, co uvidíme, je Survival. Ano. A ukážeme si teda i část toho Underground DLCčka. Což vezmeme poměrně rychle, hlavně bych asi chtěl ukázat ten Survival, který jakoby s patchem 1.4 způsobil asi největší změny v té hře, protože Survival přišel s patchem 1.5. A myslím si, že ten Survival si můžeme jakoby zahrát i s divákama, pokud někdo má Division a pokud má buď Season Pass nebo ten Survival DLC. To je divák? To není divák, to si asi moc nezahrál, kdyby to byl divák. Takže slyšeli jste to sami, je tady všeobecná výzva na kanále, pakliže během živého vysílání si chcete zahrát s námi, spíš tady s kolegou Hoplim, si chcete zahrát Division, tak asi napište někam do chatu, třeba na YouTube, jakou máte přezdívku. Já myslím, že to uděláme opačně, já hned ukážu svoji, jenom se mě nezabijou. Zároveň dodám, že kdybyste se chtěli na něco zeptat, tak ten chat na YouTube během živého vysílání je tím nejlepším místem, kam můžete položit své dotazy. Takže tady je vidět v Uplay, že je to Decent 1, klidně to můžeš napsat asi i do chatu. Aha, dobře. A myslím si, že když si mi tam někdo přidá do přátel, tak si ho až bude v právná chvíle přidáme a budeme s ním moc zahrát. Jak říkám, určitě potřebuje samozřejmě Division a potřebuje to DLCčko Survival. Myslím si, že na ten Underground to asi ukážu sám celkem v rychlosti, tam nemá cenu to nějak jakoby hrotit, ale ten Survival
bude docela zajímavý ukázat i ve víc lidech, pokud o to bude zájem. Určitě by to bylo skvělý. Já jsem tady chtěl ještě ukázat jednu misi v tom, v otevřeném městě, ale jak se ukázalo, tak nesmím odejít z té lokace, protože ta mise skončí. Takže se asi vrátíme zpátky. Protože to Division, jak jsme teďka vlastně ve verzi 1.5, tak to znamená, že mělo 4 velký updaty. 1.1, samozřejmě 1.2, ale během těch updateů nepřibylo nic moc zajímavého a vlastně to byla i součást toho, proč ta hráčka základna klesala, protože ty updaty nebyly dobrý, Division bylo zabagovaný, což je samozřejmě i teďka, ale jako už v mnohem menší míře. To je docela osud všech onlineových, které mám pocit. Určitě, určitě. Chvíli to trvá, než je úplně odladí. A potom je takový to nejhorší, nevím, jestli už se to tady stalo, když ti vývojáři nějak zásadně hrábnou třeba do vyvážení zbraní nebo do vyvážení schopností. To se samozřejmě dělo. To se dělo. To se určitě dělo, ale myslím si, že k lepšímu hlavně teda pro takový ty občasný hráče a hráče, který jakoby u té hry nechtějí trávit celý svůj život. Což jakoby mělo za následek to, že ve chvíli, kdy jakoby udělali ten velký rebalance, tak ti hráči, kteří samozřejmě v tom měli nahraným v tu dobu třeba 2000 hodin, tak si trochu stěžovali, ale jakoby vzhledem k tomu, že prostě Division mělo 1000 hráčů, tak jakoby to asi nemělo cenu se na ně nějak ohlížet a potřebuje prostě ty hráče. Hlavně, když je to takhle jakoby vysokorozpočtová hra, tak asi jako 1000 hráčů není úplně cíl autorů. Která vypadá opravdu nádherně. Je to opravdu graficky rozhodně super. Vypadá zajímavě. Na chatu se Ondřej ptá, jestli ta hra stojí za ty peníze. Chat Diablo mu odpovídá, že nestojí. A já myslím, že na to budeš mít jiný názor. Já doufám, že si na to i třeba ukážeme nějakou odpověď a řekneme, že stojí. Je otázka, co je myšleno za ty peníze. Přece jenom už ta hra před nějakou dobou vyšla. Takže není neobvyklý, že má 50% slevu, což už je rozhodně zajímavější. A jak říkám, ukážeme si, jak se ta hra změnila a já doufám, že si odpovíme na to, že za ty peníze stojí. Další dotaz je tady od Spira. Jestli čeština, kterou tady vidíme v gameplay, tak je oficiální, nebo je tam dodána? Ta čeština je oficiální a je poměrně kvalitní. Já jsem to i hrál doma v češtině, takže myslím, že i jakoby jiný Ubisoft hry jsou přeloženy do češtiny. A nejsou tam nějaký výrazný chyby. Co se stalo, když třeba se rozhodli updateovat to nějakým výrazně větším patchem, začali ti tam náhle skákat anglické věty? Ne, nebo to ne, běželo? Nevím, jestli to jakoby na těch patchích nebylo závislý vůbec, anebo jestli to měli odladěný, ale s tímhle problémy nebyly. Přece jenom je to oficiální a myslím, že do toho vrazili i nějaký prachy, takže to asi nebylo. Možná trošku, jo. Což je mimochodem takový můj jako názor, proč asi ta hra nebyla tak populární, jak čekali, protože přece jenom Division, když si to tak jako vezmeme, tak je to grindovačka. Ono to samozřejmě na první pohled. Na první pohled to vypadá jako střílečka z třetí osoby, ale ten hlavní princip je to, že je to prostě grindovačka jako, já nevím, Diablo, Borderlands, nebo Destiny na konzolích. Tak můžeme si ukázat, že vlastně postava, kromě toho, že střílíme a míříme, tak tady má poměrně velké množství statů. To ostatně všechno tohle. A tohle jakoby všechno jsou staty, na kterých je závislý ten člověk. To znamená, když se bojuje, tak nejde jenom o nějaké klikání a míření, ale bojují tady prostě čísla a těch čísel je poměrně dost, včetně prostě počtu životů, obrany, armoru, Armor Penetration, která je tam poměrně nově platná i v PvPčku, včetně prostě procent získávání zkušeností, které se dají ovlivnit, a získávání kreditů a podobně. A na té hře je to prostě znát. Jakoby pokud člověka nebaví grindování, nebaví ho získávání nových věcí, které prostě se kolikrát neliší ani vizuálně, ale liší se hlavně číslama, tak ta hra asi jako pro něj úplně nebyla. Jo. A já si myslím, že třeba při vývoji se autoři, nebo spíš distributor, teda Ubisoft, trošku zděsil a ta marketingová kampaň, která kolem té hry byla udělaná, tak byla spíš proto, aby nalákali co nejvíc hráčů a myslím si, že z těch trailerů a z těch videí to úplně nebylo zřejmé, co to vlastně bude nakonec. A myslím si, že pak řada lidí byla zklamaná. Já jsem podle toho, jak to uváděli na trh, tak jsem vlastně očekával, že to bude taky trošku jiná hra. Očekával jsem, že to bude třeba výrazně příběhovější, že to bude jako, že tam bude podpora toho tabletu, toho paralelního hraní. Tu vlastně nakonec před releasem vyškrtli. No, právě. Ale
jako i oni tvrdili, že to nebyla zábava, takže můžeme se spolehnout na to, že třeba to fakt zábava nebyla, jestli jo, jestli ne. Určitě by to byl zajímavý prvek, jestli by to bylo zábavný, těžko říct. Já jsem to hrál člověče na nějaký předváděčce, jako s tím tabletem, že já jsem měl tablet a tuším, že Mikuláš Tuček jezdil po městě nebo něco takového jako v té hře. A bylo to zábavný. Bylo to opravdu takový, na tu chvíli samozřejmě, na tu prezentační pětiminutovku, tak jasně. To bylo hodně zábavný. Šotisko, zdravíme Šotiska, se ptá, nikdo mi v žádné recenzi neodpověděl na to, jak je příběhově vysvětlené, že po New Yorku běhají tisíce chlápků, co denně vystříhlí malou armádu. A kde se tam ty denně ty gengy generují? Tak to tam není. No. To je jakoby problém všech onlinovek, že jo? Tak jakoby... Příběh samozřejmě to má. Má to příběh jako každá jiná onlineovka. Tak ono tohle se řeší instancema dost často, že jo? A... Věci, kde jasně. Jako ve chvíli, kdy máš instanci... Tak... Tady jsou instance taky, ale jakoby... Myslím si, že ten dotaz nebo jako trošku z toho chápu, že jakoby to sedí na každou onlineovku. Jako proč se v onlineovce pořád respawnují nepřátelé, to je prostě protože je to onlineovka a ostatní hráči by si chtěli taky zahrát. Ale jinak samozřejmě příběh teda Division je takovej, že po tom, co vlastně byly vypuštěné dollar flu, prostě dolarová chřipka, která byla vypuštěna na černý pátek pomocí bankovek, tak nakazila vlastně celý New York, který se dostal do karantény a kromě toho, že jsou tady vojáci, kteří jsou spřátelení s náma, občas je potkáme, občas s náma i bojujou, tak oni to nejsou tady vojáci jako Aromobrana. Tak se tady agenti divize, což jsou vlastně jakoby civilní obyvatelé vycvičený vládou pro ty sleeper speciální, agents, no něco takového. Asi rovnou můžeme říct, že ten agent, postava hráčova je až agent druhý vlny, což je zřejmě už hned na začátku hry, není to žádný velký spoiler. Ano. A už jedna vlna tady proběhla. A takže tím je jakoby vysvětleno, proč je hráč agent a proč je víceméně sám nebo v partě čtyř lidí, protože kooperace tady probíhá maximálně ve čtyřech lidech. A, ale jakoby proč těch agentů vlastně jsou tisíce, je to onlineovka. Jinak samozřejmě i příběhy těch jednotlivých frakcí, proti kterým hráč bojuje, tak jsou vysvětlený. Jsou tady uprchlí vězni z věznice, jsou tady pouliční gengy, je tady taková private military company. Každopádně jakoby ten příběh není asi to, co by člověk čekal primárně od hry jako je Division. Já se obávám, že to bylo jedna věc, kterou hráči docela čekali. Přece jenom je tam jméno Toma Clancyho a Tom Clancy znamená je příběhy. A samozřejmě po tom, co Division vyšla, tak se objevily věci, jako jak do toho k Tom Clancy zasahoval, jestli vůbec to není jenom jako přilepený jméno. No je, ne? Jakoby jestli, myslím, jako jestli reálně na tom pracoval, nebo jestli jenom jako přilípli tam jméno Toma Clancyho a je... A vlastně se na tom jakoby neudělal ani čárku. Jo. No, on zemřel roku 2013 teda. Jasně, ale tak to už ta hra prostě byla v produkci, to je poměrně... Jakoby, a prodával si, svoje jméno, v podstatě prodával jako značku, že jo. A Ubisoft si měl nejspíš nějaký dobrý deal, protože spousta her se značkou Tom Clancy vycházela právě od Ubisoftu. Pravda je ale taková, že pokud by od toho někdo čekal opravdu dobrý příběh, tak ho tam asi nenajde. Jo, příběh tam samozřejmě je tam příběh asi ve stylu Toma Clancyho, to znamená, odehráváme se někde v moderní době, jsou tam gadgety, poměrně i jako futuristický, včetně toho, že já tady mám třeba skener, který naskenuje všechny nepřátelé v okolí, máme tady heal, máme tady, teď jsem chtěl říct drone, ale drone tam není, jsou tam vyřízli před vydáním. No. Jo, jsou tam miny, které sami hledají nepřátelé, nebo granáty, které prostě kulička, kterou hodíte na zem a ona sama hledá nepřítele. Jasně. A podobné věci tam jsou, takže jako tohle tam je, ale co se týče jakoby toho příběhu, toho děje, který se tam odehrává, tak ten je poměrně tradiční. No. Jsou tam prostě nepřátelé, padouši a hrdinové a frakce. Frakce a jakoby není tam žádný nic objevného. Tady Ondřej na chatu říká, že on teda příběh očekával od téhle hry. Ale to není, když je to onlineovka, tak vlastně příběh není to hlavní. V onlineovce, jednak kvůli věcem, které tady byly řečený, se nedá hrát ten výrazný příběh. Třeba ta Guild Wars to udělali zajímavě, ty to udělali po svém. Ale je to příběh tvůj, je to příběh toho, co tobě se stane a koho potkáš a do jaký míry tě někdo překvapí, nebo jako s kým se skamarádíš a tak dále. Že jo? Jaký jsou tyhle příběhy tvoje? Tyhle moje příběhy, já doufám, že tady v tom survivalu i nějaký uvidíme, protože s tím survivalem vlastně přišly ty nejlepší příběhy, které v tom Divisionu se dají udělat. Určitě o tom ještě budeme mluvit, až si řekneme, co ten survival přines a jaký tam přinesl změny.
Ale ještě k tomu příběhu jenom krátce. Ten Division je jakoby onlineovka. Vy tady vlastně nepotkáváte nějakých masivní počet hráčů. Jak jsem říkal, jakoby ta kooperativní část je pro 4 lidi. Pak je tady jakoby PvP část, což si ukážeme rovnou na mapě, tak je to tady ta červená část, ta temná oblast, nebo dark zóna, kde jakoby je jedna instance až myslím, že pro 24 hráčů najednou, kteří zase se můžou zgrupovat do skupinek po 4, ale jakoby zároveň můžou bojovat i mezi sebou, přímo se zabíjet. A samozřejmě ty pravidla potom jsou trošku jiný, ještě o nich klidně můžeme říct dál. Ale jakoby ta část PvP tak poměrně jako slibovala vlastně příběh. Jo? A ten příběh tam je, jakoby ona je to příběhová hra v kooperaci pro 4 lidi. Zase a la Borderlands. Borderlands taky měl svůj příběh. Určitě samozřejmě tam nebudeme mít nějaký Call of Duty příběh s hromadou naskriptovaných věcí. Nebo takhle, až tak moc naskriptovaných věcí, ty skripty jsou tam samozřejmě taky. Ale tohle, co to slibovalo, tohle to tam je, ale není to asi tak dobrý, jak by hráč čekal. Od Toma Clancyho, když zná jiný Clancyho. Knihovna tady? Knihovna? Tohle je pošta. Pošta. Tohle je nějaká pošta, chtěl jsem říct, jaká, nevím to. Asi centrální. Je tam řečeno, jaká pošta, ale asi to bude centrální pošta. Lukáš, jak se ptal na něco, co asi pochopíš, já to nepochopil, jestli je v Dark Zóně pořád ten cheater. Jestli je tam ten konkrétní cheater, to nevím, ale jakoby cheatování samozřejmě v té hře je. Hodně lidí si na to stěžovalo a problém je, že jsme na PC, cheaty tu jsou a cheatovat se tam dá pořád. No. Jakoby objevily takové věci, že prostě ta hra architektonicky nebo technicky se hodně spoléhá na to, co klient pošle. Řečeno většinou na to, co klient pošle, což obvykle multiplayerové hry nedělají, protože hry prostě ověřují, jakoby ta pravá hra běží na tom serveru. Jasně. A hráč do ní jenom nějakým způsobem promlouvá, když to zjednoduším. Tady ale bylo řečeno, že jakoby ta architektura hry taková, že vlastně většina věcí se děje na klientovi a to, co pošle klient serveru, tak to je pravda a z toho jakoby vyplývá, že cheatovat v téhle hře je hrozně jednoduchý oproti jiným hrám. V jaký míře se tam cheatuje? Abych řekl pravdu, já za těch více jak 200 hodin jsem s cheaterama jako neměl problém, ale jsem poměrně tolerantní člověk. Takže jako neříkám, že jsem žádného nepotkal, ale určitě tam jsou. Tím jiným způsobem, ale když člověk z té Dark Zone odejde a vrátí se tam, tak by se měl dostat do jiné instance. Znamená, že potká cheatera, teoreticky se mu může vyhnout. Jo, ale nemyslím si, že je to zamořený cheaterama. Druhá věc pramení z toho, že k tomu asi, aby člověk cheatoval, tak je dobrý, když tam má nějakou motivaci. To znamená, když ta hra umírala, tak asi tam moc lidí nečítovalo, protože nebylo koho zabíjet. A vzhledem k tomu, že teďka jakoby, ještě o tom budeme mluvit, ale v tom patchi 1.4 se vlastně objevil velký rebalance jakoby PvE části, která do té doby byla poměrně mrtvá, tak jakoby nemá tolik smysl čítovat, protože ta Dark Zona už není tak důležitá. Není to jakoby ten endgame, který by to mohl být jakoby ekvivalentní k tomu PvE endgameu. A nemělo takový smysl cheatovat. Vlastně ten PvP endgame nebo ta PvP část, ta Dark Zona momentálně je trošku upozaděná, protože to, co jakoby patch 1.4 přines pro PvE zónu, tak by měl přines další patch pro PvP zónu. Měl by nastat velký změny v PvPčku, hodně se od toho čeká. Zatím se o tom úplně jakoby neví, co přesně tam proběhne, ale je možný, že tam bude třeba nějaký dedikovaný PvP mod, to znamená nějaká arena a podobné věci. Ale mimo jiný by tam měl přibýt jakoby žebříček té Dark Zóny, to znamená, aby se tam získala nějaký body a nějaký hodnocení a ty lidi by tam potom vstoupali, byly by za to nějaký rewardy, což ale znamená, že třeba zase bude větší motivace pro to cheatovat. Jasně. Jo, druhý problém je, že Ubisoft s tím cheatováním moc nedělá. Ty lidi se dají reportovat, ale co jsem slyšel a co jsem jakoby i viděl, tak údajně jakoby zabanování cheatera prostě se buď neděje, anebo za strašně dlouhou dobu a tak. No. Ale jako, co tak z těch informací co o Dark Zóně teďka, nebo takhle, co o Division teďka vím, tak se o tom cheatování už tolik nemluví. To znamená, já předpokládám, že se to trošku zlepšilo. Dobře, to byla vyčerpávající odpověď, díky moc za ní a odpověď prosím i Honzovi, který se ptá, jestli má cenu začít hru hrát s kamarádem, který hraje téměř od vydání. To je docela dobrá otázka, protože i ty už to hraješ nějakou dobu, že jo, máš tu postavičku trošku nalevelovanou, asi trošku víc. Určitě to má cenu, je možný si tam založit samozřejmě novou postavu a mít ji paralelně třeba ke své další. Ta
ještě se vrátíme teda k té PvE části, jakoby k té příběhové části. Když to chce hrát člověk s kamarádem, tak jakoby nalevlit si postavu na maximální PvE level, to znamená takovej ten, kdy řekněme se dostane člověk do endgameu, protože těch levelů tady dneska už jakoby je víc. Je tady Dark Zone level, je tady Underground level a je tady ten jakoby hlavní level té postavy, tak dostat se na tu 30. level v souvislosti s tím příběhem trvá 20 do 20 hodin, pod 20 hodin, jo, to znamená, když si to ty kamarádi zahrajou spolu, tak to není úplně problém, prostě když ten druhý kamarád si založí novou postavu za 20 hodin, jakoby jsou v úvozovkách ekvivalentní v levelu, nejsou ale, k tomu se dostanou ekvivalentní v gear levelu, což je jakoby tady to číslo. Je to level, který je složený z průměrného gear levelu vašich jednotlivých částí zbroje, který dostáváte po 30. levelu a vlastně určuje jakoby scaling celý tý hry. Jo, není důležité vlastně váš... instance teda jako... Jo, ale jakoby myslím veškerých prvků v té hře, jo. Není to není důležité váš vlastně hlavní level, protože ten končí na 30, jak jsem říkal, jako prostě po 14. hodině ho zhruba dosáhnete, ale celá ta hra se scaluje podle vašeho gear levelu. A když hraješ třeba ve čtyřech lidech v kooperaci, tak se scaluje podle gíru toho nejschopnějšího? Nebo podle vyprůměrovaného nějakého čísla od všech čtyř? A řekl pravdu, tohle nevím. Hele, ale to je, Honza, myslím, hodně se ptal i na to, jestli když ty běháš, tak jako řekněme, že máš level 30 a běháš s kamarádem, který má level 1 a zabijíte nějaký moby někde, tak jestli se připisuje tomu kamarádovi nějak jakoby adekvátní zkušenosti za to, že vlastně... Jinak řečeno, jestli tam prostě jde power exp, tak víceméně jo. Já si myslím, že jo, aby řekl pravdu, tohle nemám vyzkoušený, jo. Já celou dobu jsem hrál za jednu postavu, ale z toho, jak ta hra funguje a vzhledem k tomu, že jsem jakoby hrál s kamarádem, který třeba na chvíli, na nějakou dobu tu hru přestal hrát a pak se vracel, tak si myslím, že to jako poměrně dobře funguje. Ještě si můžeme ukázat, ten 1.4 přines vlastně hodně důležitou změnu, kterou tady neukážu, takže dobrý, ukážem si později. Přines tam World Tiery. To znamená, potom, co člověk dohraje ten 30. level, já tady jako budu asi poměrně mluvit po té situaci, která se objevuje potom, co člověk dohraje ten 30. level, protože jakoby tam je vlastně ten obsah, který přibýval. Ten singleplayerový obsah, se tady trošku ztrácím, jak mluvím. Hele, já podívuju, jak dokážeš mluvit a hrát zároveň a neumřít. No, vzhledem k tomu, že jsem to teď dělal kolečka, tak to asi úplně není tak jednoduchý. Takže jakoby ten obsah před tím 14. levelem, já si myslím, že třeba i ten člověk, když jakoby se potkají ty dvě postavy, které budou mít rozdílný level, takže jakoby ten jeden může toho druhého protáhnout tím, jo? Ale jako asi o tu zábavu se připraví. Záleží, co ty kamarádi si spolu budou jakoby chtít zahrát. Jestli jim půjde o ten single player, nejjednodušší způsob založit si novou postavu. Pokud jakoby jim půjde o to... Ne, tohle jsou právě ty... Teda, hráči nejde ani jedno, tohle jsou nepřátelé, tady ty zelení jsou, zelený. Ty zelení jsou JTF, to jsou ty, ta domobrana, která jakoby tady pomáhá. Dobře. A ještě co jsem teda chtěl, jo, ten level. Takže jestli jim půjde prostě o to hrát jakoby tu nekonečnou část té hry, tak klidně se může ten kamarád s novou hrou nebo s lehčím levelem nechat jakoby protáhnout tou hrou do konce a pak prostě budou chodit tu nekonečnou hru, takoby není problém. A ta postava, další prvek, který v tom je peči 1.4 se objevil, že je mnohem jednodušší získávat gear jakoby na nižších levelech a ta hra jakoby jde mnohem rychleji. To je dobrý. Jako přidalo to obrovskou zábavnost, jo, protože jeden z problémů, který byl po tom startu té hry, je, že vlastně člověk došel na konec a teď jakoby bojoval s nepřátelem. Jednak nic neměl, ale jednak bylo strašně těžké cokoliv získat, jo, protože tam jakoby ta hra se scalovala v úvozovkách sama, nemohl si jakoby člověk vybrat, jak to je, to znamená, ta mapa, když my tady asi nevidíme, celou tu mapu toho New Yorku je rozdělána na oblasti podle levelů a teď prostě, když tam člověk běžel, tak bojoval s nepřátelema level 1 a padaly mu věci, prostě, které z nich měly jako vypadávat na levelu 1, jo. A celkově jakoby nemělo to ten efekt té grindovačky, kdy jakoby ta hra jde s váma. Jo, to znamená, že potom původně celý endgame té hry byl, že se opakujou ty hlavní mise, tým hlavní mise té hry příběhový a opakujou se na vyšší obtížnosti. Jo, a z toho potom padá lepší loot. Jo, ale když prostě jakoby člověk střílel ty obyčejní nepřátelé, buď to prostě v té mapě, nebo i v rámci té mise.
Jenom past. I v rámci té mise, tak jakoby z těch řadových nepřátel, já nevím, jestli to vůbec nějak obejít tohle. No, to už je asi jedno. V rámci té mise, tak... Mu padaly vlastně úplně zbytečné věci, jo, a měl tuny zbytečných věcí a jakoby dostat něco, co mělo smysl, bylo strašně dlouhý. A takže tam jakoby ten rozdíl mezi hráčema, který tu hru hrajou jakoby rekreačně a který hrajou prostě stovky hodin, tak byl strašně velký. A jako hrát to rekreačně v podstatě nebylo zábavný, protože jakoby člověk za to nic nedostával. Což v tom patchi 1.4 se opravilo tím, že mnohem jednodušší získávat loot, za ty mise dostává člověk adekvátní odměny a vlastně dostalo se to na úroveň jakoby těch regulérních grindovaček, kdy jakoby člověk furt něco dostává, třeba ne, vždycky vám padne to, co pořád chcete, nemáš dost, ale jakoby, dostává, jasně, dostává prostě adekvátní loot a hlavně ho dostává jako často. Jo, a Takže jakoby je motivovaný prostě tímto dělat a je to zábavný, že jakoby je odměňovaný. Ale jak říkám, jako to je prostě to, o čem je ta hra, jo. Ta hra je o tom, že dostáváte nové věci a nové čísla. Pojďme se podívat na nové dotazy, třeba od Nate na Drakea, jestli si myslíme, že podle toho, jak dopadla tahle hra, bude chtít Ubisoft vrážet peníze do dalšího dílu. Vzhledem k tomu, že finančně dopadla dobře, ať už to hodnocení bylo jakýkoliv, tak si myslím, že jo. Já si spíš kladu otázku, co bude dál z Division 1. Jestli prostě, když to tak pojmenujem tu hru, jestli se objeví třeba druhá sezóna, což já bych docela jako rád. Vzhledem k tomu, že prostě abych řekl, co vlastně hrajem. Teďka hrajem to první DLCčko Underground, který přineslo to, že jsou nová oblast, tady to podzemí, jak vidíme, teď jsme v metru, není to jenom metro, jsou to i nějaký prostě kanály a podobně, ale jsou tady jakoby dungeony, když to tak řeknu, mise zhruba tak na 15 minut, které jsou ale generovaný. A jsou generovaný z prefabrikátů. Jsou to prostě nějaký čtverce, takže já nevím, třeba tady ty dveře označujou tamhle tu místnost za náma. A z těch se to prostě skládá, ta mise. Ale... Zase tady. Aha. Teď asi umřu? Ne, umřu. Dobrý, zachráním. To přeskoč to další, nebo běž vagónem. Bohužel nemůžu. Ale potřebuji trošku ustoupit, aby mě nezabili. Ustupuj, ale neutíkej. Vezmeme jinou zbraň. Never give up, never surrender. Šotisko má podobný dotaz, jestli je hra vnímána jako finanční úspěch a hrozí rozvoj značky. Teď jsme o tom mluvili a já k tomu dodám ještě, že se nějaký čas spekulovalo, nevím do jaký míry je to teď aktuální, o filmu s Jakem... Myslím, že se o něm nespokulovalo, že už je jasný. Jo? Nebo poslední zprávy, že jsou, že to bude. Že tam bude hrát Jake Gyllenhaal a myslím, že je tam i herečka a producent už nějaký přiřazený, takže... Tak snad takže hrozí i film. Ale ještě, abych se vrátil, já třeba doufám, že bude prostě sezóna 2, protože to, co jakoby předvedli tvůrci do patche 1.4, to znamená nějaký ty updaty, nějaký ten základ té hry a ten underground, tak nebylo dobrý. Jo? Ten underground je v podstatě víc toho samého. A přestože jakoby ty dungeony jsou poměrně jsou prostě generovaný, tak ale jsou generovaný z prefabrikátů, takže který konec konců jsme v tunelu, jo, to se za chvíli okouká, to není žádný zázrak takhle generovat levely. Ale to, co vlastně předvedli v patchi 1.4 a to, co potom přidali ze survivalem, je z toho udělali prostě mnohem lepší hru. A já si myslím, že teďka už si ta hra jako zaslouží hrát a rozhodně má svoje místo. Třeba neměla tak jakoby úplně. Je tady dotaz od Spira, jestli je vůbec potřeba nějakých spoluhráčů, nebo to zvládneš odjet sám takhle? Příběh určitě člověk dovede odvést sám, kromě PvPčka, protože v PvPčku je asi jasný, že čím víc lidí, tím větší výhoda. To znamená, jeden hráč prostě proti čtyřem prohraje. Jo. Všechno se dá hrát samotnej, i do Dark Zony se člověk může dostat samotnej a bude tam mít co dělat. Ale jakmile člověk prostě narazí na čtyři hráče, tak asi umře. Pokud teda oni budou přátelský. Že? Ale co se týče PvE contentu, všechno může dohrát sám. Ten PvE content se scaluje. Ne do počtu nepřátel, ale do jejich životů. To znamená, já když teďka hraju sám, tak ty nepřátelé mají méně životů, než by měli, když bychom hráli čtyři. Aha. Takže tohle tady funguje. Dobře.
Šetisko, jaký je finanční model? Počítá se jen s možností koupit základní hru, nebo se a musí se každý datadisk koupovat samostatně, nebo to spolehá na mikrotransakce nějaké? Když Division vycházelo, nebo předtím, když Division vycházelo, tak řekli, že žádný mikrotransakce nebudou. Já upřímně jsem neviděl přesně tohle prohlášení, to znamená, nevím, jak striktně ho definovali. Faktem je, a to mě trošku naštvalo, že hned při vydání jsou tam mikrotransakce. A to teda naštěstí jenom kosmetický je asi na Steamu. Předpokládám, že na Uplay všude se dá koupit asi, když to vyšlo, tak byly dva, teďka asi 5 balíčků v oblečení, co může mít člověk na sobě. Jo, to je jakoby jak tím jediný mikrotransakce, který tam jsou. To znamená, je tam základní hra, plus jsou dvě DLCčka v současnosti ke koupi a je oznámený třetí, který je celkově, ty tři jsou součástí Season Passu, který se taky dal koupit, takže zatím jakoby nic jiného tam plánovaný není. A jako poslední zprávy, který vím, ale jako jsou hodně vágní, tak je, že mikrotransakce nebudou. Nathan Drake, vyjádřili se vývojáři, proč došlo k downgradu hry, a pro ty, co to neví, tak jenom připomenu, že jde o vizuální stránku, když prezentoval Ubisoft Division, tak vypadala ta hra podstatně líp na ukázkách, než jak vypadá teď. A proč k tomu došlo, nebo jestli k tomu vyjádřil, nevím, jestli se k tomu vyjádřili, ale došlo k tomu, může k tomu dojít z mnoha důvodů, jedním z nich je marketing, další je, že jak tady správně píše Hope, k downgradu u her dochází, protože první ukázky her vylezou, když vylezou, tak je to většinou jen malý procento, které je z té hry hotové, a jak hra roste, tak se hold musí optimalizovat, aby se to hejbalo, no, pokud možná co nejvíce strojí. Jasně, a jednoduše k tomu došlo, aby to prodali, že jo, ale... To co nejvíc lidem, no. Já si myslím, že Division jako doví, jak velký a downgrade jako nemělo, jo, ono, samozřejmě v Ubisoftu se říká, že ty downgrady dělá, a samozřejmě kdo viděl Watch Dogs, tak ví, že jako ty downgrady jsou občas prasácký, ale já si myslím, že co se týče Ubisoft Division, tak ten downgrade tam byl jako poměrně malý, samozřejmě tam je, ty efekty v těch úplně prvních videích byly jako fakt neuvěřitelný, že jo, co se týče efektů mlhy, jo, ale když se podíváme tady prostě na nějakou páru a mlhu, co vystupuje z toho, tak ty efekty tam poměrně jsou a nejsou o moc horší, jenom jich třeba není tolik, jo, na té obrazovce, kolik jich prostě bylo v tom prvním videu, protože proč, jestli se vyjádřil, proč to tak bylo, nevím, možná řekli kvůli konzolím, kvůli něčemu jinému, ale jako tohle je PC verze, jak to vypadá na konzoli, upřímně nevím, myslím, to jsem to nehrál. Já si teď nejsem jistý, jestli jsme tady náhodou s Honzou Olejníkem nehráli tu konzolovou verzi. Hráli. Mm-hmm. Takže to se třeba podívejte na to video, dohledejte si ho zpět. I PCčkovou. Ale jako co se hráli jsme oboje, PC podívejte verze. Se do archivu, tam najdete srovnání té grafiky, jak vypadá na konzoli a jak vypadá na PCčku. Ale co se týče PC verze, tak jako si myslím, že na dnešní poměry ta hra vypadá jako poměrně úžasně. Není, samozřejmě ty představy mohly být třeba trošičku jiný, mohlo tam být i nějaký zklamání, ale myslím si, že ta hra vypadá opravdu dobře, když se běhá. Samozřejmě, co je pravda, tak určitě pokud byste chtěli Division, tak se podívejte na nároky na hardware. No. Protože ty asi nebudou úplně malý. A já mám teda doma podobný stroj, jako je tady, takže jako nemám s tím problém, ale co jsem slyšel, tak když se blíží tak tý spodní hranici těch rozchoditelných počítačů, tak tam bývají grafické chyby. Se v tom objevují a jako lidi si na to stěžují, ale co se týče těch třeba doporučených a nějakých high-endových PC, tak ta grafika nemá moc grafických bugů. Jo. Spíš jakoby to jde o to, že prostě na těch nižších sestavách se může objevovat jako opravdu problém. Hmm. K jaké hře by se dala Division přirovnat? Ptá se Blood Dead. Nablízí se odpověď, že k Destiny, ale já jsem Destiny nehrál, já takže to nebudu říkat. Říct, ale taky jsem to nehrál. Ale určitě třeba Borderlands. OK. Jaký máte na hru názor po technickém zpracování? Engine, grafika, rozlehlost herního světa a podobně? Ptá se Spiro, my jsme na to teď, Martin na to teď trošku odpověděl teda. Takže já ještě klidně řeknu, že jako technické zpracování je za mě super. Ještě si tady něco ukážeme, co ta hra docela umí a co mě docela překvapilo. A je otázka samozřejmě, kolik těch věcí je jakoby, že to řeknu, ošulených, aby to prostě nějak fungovalo, ale jakoby není zatím ta hodnota třeba co se týče fyziky a podobně. Ale co se týče technického zpracování, tak za mě dobrý. A co i jakoby na počítačích prostě nějakých, řekněme, tradičního high-endu to běží dobře. Ale jakoby takový ten high-end, který má rozumnou cenu. Jako já mám třeba doma tu GTX 970, což už prostě dneska je
Myslím, že co se týče Steamu, tak je to asi nejpoužívanější karta. No, a to je skvělé. No. Jako lidi říkají, že je to lepší než 980. No. To nevím, akorát no. Bacha, kdy si máte jeden z těch prvních modelů a máte hru, na který běží hodně, hodně framerate, třeba když si máte nějakou málo náročnou hru a třeba máte tam 1000 framerate, tak ta grafika začne pískat. Ne, to je moc nahlas, ale... jako když píská. Si sem dáte sluchátka, tak je to trošičku slyšet. Píská na poplach. Ale z nějakého důvodu nezáleží ani tak na tom, jaký to bere výkon, ale spíš na tom, kolik tam máte vyloženě FPS. Aha. To jsou věci. Co jsem chtěla ještě jenom, myslím, můžu ukázat, takže prostě tady jakoby i na to, jak ta grafická vypadá, tak tady je poměrně jako dobrý destrukční model, kdy jakoby třeba i betonový... A odráží se to zpátky na tebe? Nejenom, neodráží se to, odrazy kulek tady nejsou, ale jako jde tady i deformovat prostě terén. Jo, samozřejmě je vidět, že v tom je nějaká prefabrikovaný moment. Jak se to zresetuje? Pokud se to nezresetuje vůbec, jakoby v rámci té instance. Když se instance vrátíš se, asi. Jak je vidět, samozřejmě je v tom nějaký prefabrikát, který rozbít nejde, ale jakoby spousta věcí jde prostě demolovat, jo, ustřelovat rohy, a takže přestože ta grafika vypadá dobře, tak to umí i nějaký efekty. Hele, pojď odpovědět Ondrovi, jak se těšíš na Wildlands. No, z těch jsem dost rozpačitej, protože ten první trailer byl super, ten mě jako hodně navnadil. Pak přišly ty druhý trailery, druhý zprávy, které už říkali, jak ta hra asi bude vypadat, a už z toho tak nadšenej nejsem. Čekám, no. Těším se na to, co to bude. Čekám a jako mám takovou představu, že to bude open worldový video game, no. Že prostě to bude udělaný pro 4 hráče s tím, že já si to představuju jako open worldovou hru typu Assassin's Creed nebo Far Cry, kde nebude příběh, kde budou jenom ty vedlejší mise. Že to prostě bude obrovský svět plný vedlejších misí a bude se to táhnout na to, že ve 4 je všechno sranda. Hele, je tady dotaz doslova na tělo od Olhy, kde si pořídil tu funky košili, protože se mu líbí. Jo, tak tuhle tu úplně přímo nevím, ale je možné, že tady na Václaváku v Píkovi. Ale už jí mám nějakou dobu, takže nemůžu vám ji zaručit. No je vintage. Čaroděj pes, jaká je podle vás cílová skupina Ubisoftu? A ptá se, protože z jeho pohledu se jim za několik posledních let nepovedla ani jedna hra. A naposledy zkoušel Steep, tak furt hledá jádro pudla. Ono se z jejich pohledu se jim to povedlo, nebo se z jejich pohledu se jako jim prodává se to, rozhodně se to prodává. Samozřejmě ty hry schytávají dost velký hejt, jakoby i obecně Ubisoft. Já když jsem tak nad tím přemýšlel, tak nechci se nazvat fandou Ubisoftu, ale mám jako dost jejich her, jo. I když samozřejmě ty chyby já v těch hrách taky vidím. Ale abych řekl pravdu, mě ty hry baví, prostě Far Cry mě baví. Je pravda, že třeba Assassin's Creed jsem zahodil s třetím dílem. A Syndicate a to prostě už hrát nebudu. Jo, Black Flag to je, beru jako odnož, tu to jsem hrál a tu mám rád, protože piráty prostě miluju a ty arkádové lodě tam byly strašně zábavné, takže Black Flag a Rogue je super, ale jakoby tu hlavní linii, to znamená Syndicate a Unity už jsem prostě nehrál. A čtyřka to bylo strašný. Vynikající, to byla ta občanská válka. Čtyřka byla Black Flag. Jo, tak trojka, byla Amerika. To bylo strašný. To bylo vynikající hrozná. Jako v uvozovkách. To byla strašlivější Assassin's Creed pro mě. Ty lodě samozřejmě představili, ale ty lodě byly tam taky špatný, byl to teprve začátek. Ale to bylo tak to už tak dřevěnili strašně, že to hele, prostě nešlo to hrát vůbec. Žehlí takovýma těma malýma hrama, jako byly Valiant Hearts a taková ta princezna, nějaká ta rakouská pohádka, teď jsem zapomněl, jak se to jmenovalo, ale takový 2Dčko. Samozřejmě Rayman. Jo, tak tím se jako ten Ubisoft u mě žehlí tu svoji pověst nějakého komerčního molocha, protože dělá i takovýhle malý, zajímavý. Skoro až nezávislý, jestli by se ho dalo použít ve smyslu jako nějakých hodnot hry. Já třeba musím říct, tady se trošku shodím, že Valiant Hearts úplně nemusím. Samozřejmě ta grafika je super, ten příběh je super, ten nápad je super, mě to strašně nebaví hrát. Mně to přijde, že to je hrozně jednoduchý. Až jako moc jednoduchý. Že mě to, já jsem to hrál, dal jsem tomu nějaký hodiny, ale nedohrál jsem to, zatím chci to dohrát. Ale prostě přijde mi to až strašně jednoduchý, ta hratelnost. Hele, já k tomu mám ještě jednu takovou, jako když odbočím teda od Division a půjdeme k těm Valiant Hearts, krátkou historku, že jsem jako vyhrál ty Valiant Hearts, že jo. Hrozně se mi to líbilo, prostě přišlo mi to jako prima udělaný a všechno. No a pak jsem jako o několik měsíců později jel do Verdenu. A tam jsem se procházel tam místama, které jsou tam vlastně v té hře jakoby spodobněný. A vlastně tam hrozně zafungovalo to, že ta hra to ukazovala dost značně realisticky v té komiksové grafice. A já jsem jako věděl, co se tam dělo víc, jo. Že to tam hrozně dobře se to prolnulo s tou realitou. Takže proto říkám třeba, když jako někdo schání edukativní hru, že
třeba Valiant Hearts, ideální. Tyjo. Jasně, to jako jo. Můžeme si tady srovnou ukázat inventář, aby jsme trošku se dostali k mechanikám té hry. Teďka nově, nebo nově, nebylo to od začátku, tak za... začneme tady, začneme v přehledu misí. Tohle to jsou vlastně aktivity, které jakoby jsou grindovací. Tohle jsme mapě, tohle je mapa New Yorku. Ne, ještě ne, teď to, tam jo. Se dostaneme za chviličku a pak se podíváme, jestli si někdo chce zahrát. Tohle je mapa a tady ty velké fleky, to jsou příběhové mise. Můžeme asi klidně sečíst. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15. Je tady 15 příběhových misí. A já už je teda mám všechny dohraný, takže nejsou vidět, ale jsou tady i takový jako malý mise, kterých jsou desítky. Hmm. A plus je tady samozřejmě klasický Ubisoftí collectibly, který já musím říct, že jsou docela dobrý. Mě třeba bavilo je docela jako vyzbírat, protože upřímně prozkoumávat tu mapu a chodit po té mapě v té grafice, jak vypadá, je zábavný. Hmm. A během toho příběhu ta hra... To člověk rozhodně neprojde, protože většina se odehrává v nějakých instancích, které jsou jinak nepřístupné. Takže mě třeba bavili i sbírat ty collectibly s tím, že jsou tady nějaký videa prostě nahraný, jsou tam jakoby záznamy hlasový, které docela i dobře jako dokreslují tu atmosféru. Kdo ví, jak jakoby netlačí na nějaké emoce, ale myslím si, že jako jsou i poměrně realistický, takže co se týče nějaký atmosféry, tam je. Takže jinak... jakoby stavění světa, jako o čem je tato hra, nebo world building, jakoby kolem tebe. Ta singleplayerová, ta collectibilní část určitě jo. Jinak teda tohle vlastně je ten, že tak řeknu, ten PvE endgame, to jsou prostě úkoly, které se resetují denně a měsíc a týdně. Vždycky každý den jsou tady tři mise z těch hlavních, které jsou tady i přímo obtížnost, na kterou se to musí dohrát. Vždycky jsou dvě vysoký, což je hard a vyzývavá jako challenging. A tady je vlastně vidět, který, co za to člověk dostane. Normálně, když člověk půjde tu misi, tak za ní dostane nějaký revary, nevím, proč mám to jiný řeknout, tak za ní dostane nějakou odměnu, ale když je to jakoby denní mise, tak za ní ještě dostane něco navíc. Jo, pak jsou tady týdenní úkoly, typu zabijte x nepřátel, složte něco a takže dostane člověk další nějakou odměnu. Jsou tady speciální úkoly pro jednotlivé části. Tohle, takže pro ten survival, který si zahrajem, pro podzemí, zahrát si nějakou misi, zase za to člověk něco dostane. A tohle je takovej ten denní grind, který tomu člověk věnuje. Když si tam dá třeba, nevím, dá si zahraje si hodinku denně, tak si odejde tady ty tři mise, dostane za to jako, a když tak řeknu, 20-30 itemů. Mě teď jenom tak úplně mimochodně napadlo, že ty by ses neměl dostat na Black Desert Online. Asi ne. Já jsem onlineovky, jakože vyloženě tohle neberu jako onlineovku, tohle je prostě píš kooperativní hra, já jsem vyloženě onlineovky jako přestal hrát, protože vím, že mě to vždycky hrozně chytne a už se na to není čas, takže ani nezačínám. Tak, já bych tady možná se vrátil ještě k těm dotazům, protože jich naskákalo poměrně hodně do chatu. Honza se ptá, jak ti vyhovuje krycí systém, jemu připomíná poslední Deus Ex, OK. Mm-hmm. Já tady jenom rovnou, jestli se poslouchají ty lidi, co si mě přidali do přátel, tak jsem to přijal a teďka je pozvu do skupiny a pojem na ten survival. Který oni to jsou, víš? Jo, no, který to jsou. A to pozvu tady přesto. Dobře. Krycí systém vyhovuje? Krycí systém vyhovuje. Samozřejmě je tam takový ten problém, když se člověk přilepí na roh, tak ho to občas přilepí na ten špatný roh, že jo? A podobně. Takovýhle věci se tam můžou stát, ale jako v zásadě to funguje. Určitě si na to problém zvykat. Teda, určitě na to není potřeba problém. Si trošku zvyknout, protože každý krycí systém funguje trošičku jinak. A tenhle... Taurus, jo. Se identifikuju. Tak to byl ten... A, teď nám to pro jistotu krešlo. I to se může stát, a zajímavé, že se to nestává často, ale stát se to může. Takže Taurus, jo, ty za to můžeš. Hele, jsou tady ještě dotazy, jestli je pravda, že podle některých zdrojů Division přišel od vydání o více než 80% hráčů. Přišlo. Tak. Určitě je to pravda a teď je to se nabralo. Je tam útok na blízko? Je tam, můžeme se ukázat, je zbytečný, ale je tam. Vláďa, dá se hrát za víc postav a předávat mezi nima loot? Dá, je tam společná truhla v základně, která pojme teďka nově se 150 itemů, dřív to bylo omezeně asi na 70. Přes tu se dají předávat věci.
A jenom samozřejmě mu dali by se předávat jako mezi hráčema. Mm-hmm. Nebo takhle, předávání itemů mezi hráčema je jedna věc, která v té hře je trošku podivná. Původně se nedalo předávat vůbec. Od nějakého peče přidali, že se dají předávat itemy hodinu po tom, co je člověk získá. Pokud jsou spolu ve skupině, hrajou nějaký event, dostanou itemy, tak asi hodinu, nebo původně to bylo dvě, teď nevím, kolik to je, tak si je můžou předat, pokud ten člověk ten předmět, myslím, že neekvipne, tím se to zruší. Jasný. Jo, ale jakoby obchodování, tyhle předávání věcí, to tam není vůbec teďka. Jestli to tam má být, jestli to tam vůbec chceme, nevím. Dobře. Nevím, jestli to padlo, říká Víťa, ale bude Ubisoft řešit lepší rozlišení obtížnosti a nebyli nepřátelé větší bullet sponge s vyšším levelem? V současném stavu je to celkem frustrující. Tak to asi ten hráč nehrál od začátku, protože ten bullet sponge je podstatně menší. Aha. Ale jako je to grindovačka, no, o tom to je. No. Ty nepřátelé prostě vydrží a budete do nich řezat chvíli. O tom ten život je o tom grindování. No. Takhle, no, jakoby na nějakého toho high-endového nepřítele, pokud to není boss, tak jako zásobník vám vystačí. Jako rozhodně, samozřejmě taky hodně kritizovaný bylo, že vlastně jsme v reálném světě, máme reální zbraně a když člověka střelím do hlavy, tak on neumře. Jo. To je prostě mechanika té hry, s kterou se člověk musí smířit a pokud tu hru chce hrát, pokud chce, aby ho bavila, tak tohle musí nějak překousnout nebo ho to musí bavit. No. Jo, takže takhle to tam je. Spiro má off-topic dotaz k Ubisoftu, protože ví, že licenci na Princess Persia je vlastní Ubisoft a jestli se nechystá nějaké pokračování, jestli o tom nevíme, proč potom touží mnohem víc než po Assassinech a Division. Čau Petře. No, nevíme. A já pevně doufám, že jednou to pokračování přijde a že bude stejně skvělý jako všechny předchozí Princess Persia. Všechny ne, ale většina. A je dost pravděpodobný, že ho dříve či později Ubisoft vyvrhne, protože takhle to jakoby funguje. Ostatně i Zombie U, že jo, taková ta hra, která šla na Wii U, tak byla v podstatě pokračováním jedný z prvních Ubisoftových her z 80. let. No, ale to je jenom taková jako odbočka. Jedu dál tady těmi dotazy. Okami se ptá na ten film Division s Jakem Gyllenhaalem, to jsme už o tom mluvili, takže není to jenom fáma, nebo takhle. Uvidíme, jak to dopadne, ale někdo na tom někde pracuje a chce si na tom postavit kariéru. A Lukáš tady píše, nikdy nevím, jestli dotazy opakovat, protože si Pavel nevšiml, nebo byly dotazy hloupé a jsou ignorovány schválně. Těch dotazů je hodně, takže já jedu postupně od zhora dolů, tím pádem, když třeba Martin mluví, nemůžu pokládat dotazy a neboj, dostanu se k ním. Já jenom řeknu, co se tady je, teďka půjdeme na ten survival, tady sice hráči mi emotama mávají, já nevím, kde jsou tady emoty, takže jim tady můžu oplatit. Ten třetí hráč, do kamery můžeš. Ten třetí hráč to zřejmě zabalil. Takže máme Taura a tady jednoho. Takže pojedeme takhle ve třech, ať to nezdržujeme. Je ten, to DLCčko je takový, že je to vlastně samostatný mod. A tady ten 232, ten není náš? Ne, to je nějaké, tyhle modrý jsou s námi, když jsou označený modře. A nechceme? Nevím, je to nějaký random. Takže je to samostatný mod, kde vlastně člověk se dostane přes vyhledávání, matchmaking. A my to teďka spustíme, aby jsme se nezdržovali. Jsou tady dvě možnosti, buď to se to, jo. Ještě teda jenom na úvod řeknu. Celá ta hra, celý ten survival mod spočívá v tom, že je k dispozici celá ta mapa ve vlastní instanci, v které je 24 lidí. Každý hráči se spawnou na okraji té mapy a cílem je dostat se do prostředka a odletět z té zóny. Jo. Podrobnější věci potom vysvětlím cestou. Takže tohle je jako takový ten průvodce, který jede s lidma do Itálie. Jo. No. Potřebujete vědět tohle a tohle, podrobnější věci vám vysvětlím v autobuse. Jo. Tam klidně potom, až to skočí, můžeme nechat animaci, má to vlastní animačku. Takže jinak si věříme, že to dáme. Já doufám, že jo. Tam jsou vlastně dvě queue. Slyšíš, Taure? Jsou tam dvě fronty. Jedna je s PvPčkem, kde je zapnutý PvPčko a ty hráči můžou bojovat mezi sebou. Druhá je s PvEčkem, kde nemůžou bojovat mezi sebou. Ten úkol té
toho je takovej, že ta mapa se změní celkově, jakoby není tam to, co je tam teďka, to znamená ty hlavní mise, vedlejší mise to tam vůbec není. Na celé mapě jsou akorát save pointy, nebo teda save housey, do kterých je možný se schovat. Přibyly tam nějaký nový prvky, jako je zima, to znamená, pokud je hráč venku nebo mimo teplo, tak mrzne a postupně mu ubejvají životy, to uvidíme potom tam. Je tam mechanika s jídlem, mechanika s pitím a jedna ta hra trvá zhruba 40 minut, tak jako vyjde, no, až hodinku. Já doufám, že to... No, tak nemusíme to dohrát. Trošku jsi mě vyděsil teda teď. Na co čekáme? Až se nám najde queue. Potřebujeme 24 lidí, aby se tam připojilo. Jo, tak já mezi tím přečtu další dotazy třeba od Jardy. Jestli můžeš vysvětlit, jak fungují Phoenix kredity. Phoenix kredity fungují tak, že... A co to je teda pro mě? Teda? Je to měna, je to v té hře je kraftící materiály plus měna, je tam klasický kredity, za který jde nakupovat v obchodech, vybavení a jde za ně rerolovat staty těch zbraní, nebo zbraní jenom ne, equipmentu jakýhokoliv. A Phoenix kredity jsou takový endgame kredity, který získává člověk za plnění těch misí, třeba těch denních a měsíc týdenních. Ale myslím si, že i za ty normální mise, jako když hraje na ty 30 plus obtížnosti, to znamená ty hard challenging, taky získává taky. A dají se za ně taky kupovat to vybavení. Okay. Okami se tě ptá, jak často ti hra padá a kdy, protože on měl dřív problém s přihlášením na Uplay a od posledních patchů mu hra padá občas, když invituje právě kámoše do hry. No, myslím, že mě taky spadla doma, ale jako za 10 hodin, za 15 hodin třeba jednou, dvakrát. Jako není to nic častýho. A Spiro se ptá, jestli jsou ve hře nějaké zajímavé easter eggy. Easter eggy? Abych řekl pravdu, já jsem nehledal moc o nich, nevím, ale určitě se vsadím, že tam něco bude. Něco na 12 opic třeba, jako, nebo tak něco. To nevím, určitě tam asi něco bude, ale nějak moc jsem je nehledal. Tím jsem vystřílel dotazy na chatu, bylo jich teda požehnaně, teď už jakmile přiskočí, tak ho přečtu. A my tady máme kolik lidí už? No, to nevíme, to je aha. Jedna ze slabin toho, protože ta queue je udělaná trošku po ubisoftsky, to znamená, oni vám prostě neřeknou, kolik lidí je v tom queue. Prostě budete čekat, dokud neřeknou a hotovo. Aha. Takže jako budeme čekat. No. Já doufám, že to hrajou lidi. Jestli jsme na Steamu, a my jsme online, takže se nepodíváme, kolik to hraje lidí. 15 tisíc. Takže myslím si, že ta hra jako mohl osudně, někdo být, no. Jo. Problém je, že musí mít člověk to DLCčko, musí chtít hrát to DLCčko. Takže jako jak je vidět, to prostě ta hra se poměrně vyšvihla. Potom updateu s tím survivalem se dostala třeba na 20, 30, a už začne to. 20 až 30 tisíc. Co se děje? Výborně. Online hráčů. No to je hezký. Takže myslím si, že jakoby, kdyby se někdo třeba bál, že by si teďka koupil mrtvou hru, tak jako rozhodně ne. Jo. Ta hra prostě bude minimálně nějaký ten měsíc ještě žít. A pak se samozřejmě uvidí podle toho, jak se bude přidávat obsah, nebo jestli se bude dělat druhý díl a tak, jo, takže rozhodně to není něco, co kde prostě by si to člověk koupil a nikdo tam nebude, jo. Čeká nás další update, který upraví PvPčko velký, takže předpokládám, že to se hodně lidí zase začne hrát a čeká nás třetí DLCčko velký. Nevíme teda přesně, jaký bude obsah, ale určitě to taky nějaký hráče přidává. A jestli ta kvalita toho DLCčka bude prostě dál stoupat vzhledem k tomu, že jakoby první DLCčko bylo poměrně průměrný, to druhý je skvělý. Jestli minimálně dodrží ten standard, tak si myslím, že to bude super. Když už se dostáváme do toho survivalu, tady je takový mini příběh, že vlastně ten agent vyráží ven získat protilátku na ten virus nebo další prostě se další jakoby vodítka k tomu. A ten vrtulník, jak tady vidíme, tak spadne na zem a vybouchne, přičemž hráč z toho vrtulníku vylítne ven a při tom pádu si protrhne ochranný oblek, takže se nakazí tím virem. Což znamená, že má hodinu na to, aby se dostal ven, protože jinak prostě umře. A tady ten timer, který tam za chvíli uvidíme, tak je možný prodlužovat, protože to, jak je, kde vlastně kdo hrál tu původní hru nebo zná tu původní hru, tak ví, že tam je takový kolečko ujíčkový, který umožňuje si brát jídlo, pití, což funguje ve základní hře jako buffy krátkodobý. Tady v tom módu to funguje trošičku jinak a přibyl tam adrenalinová injekce a prášky, které zastavují na chvíli ten timer, to znamená, jakoby ta hodina se prodlužuje časem.
Vy máte všichni pěkný vlasy. Hele, je tady od Filipa, jestli víš, já myslím, že jsi na to odpovídal už, ale Filip tady možná nebyl. Jestli víš něco konkrétního o updateu 1.6? O updateu 1.6 se ví zatím to, že bude zaměřený na PvPčko. Já jsem nedávno zrovna viděl, že někdo z toho vytáhl, že někdo vytáhl nějaký informace z kódu, nebo nevím, kdo odkud to vytáhli, takže zatím to vypadá, že tam bude nějaký dedikovaný PvP mod, něco jako arena, něco jako třeba tohle, kde se zřejmě hráči přihlásí do queue a budou prostě hrát čistě PvPčko mezi sebou, o nějaký checkpointy, nebo něco takového. Tak, ještě jenom vysvětlím. Tady vidíme inventář zase té postavy, je vidět, že vlastně všichni hráči v tom módu začínají se stejným gearem. Ten gear, který má hráč jakoby mimo tu hru, se nepromítá do tady toho módu a stejně naopak to, co jakoby tady hráč má, se neodnese do takže toho stejného gearu. Je to separátní, ale hráč potom v té Dark Zóně si může nabrat až 6 krabic, který si odnese do toho skutečného světa, když to tak řeknu, a z toho má potom ten loot. Kromě toho samozřejmě za všechno, co tady hráč udělá, to znamená zabití NPCček, přežití nějakou dobu, vysvobození, získání questových itemů, tak za to, koukám, že jsme se hned rozutekli, ale jdeme sem, za to získává body a čím víc má těch bodů na konci, tím za to potom získá ještě krabice separátně jakoby přímo ve hře a z těch krabic prostě padají equipment do té skutečné hry. Ty to máš celkem navětý, viď? Trošičku. Tady jakoby to, no, to je jeden z problémů těch survivalů, ono to trošku najed jde. Protože ta mapa je furt stejná, ale... A jak se k tomu dostal? Jak je vidět, je tady zima, to znamená, tamhle vpravo nahoře nám ubejvá teplota, což můžeme... Teď jsem se zase ztratil. Což můžeme eliminovat tím, že se teple oblečem, protože v... Půjdem za ním. V reálný hře... Tak půjdem za ním. Ten říkal, že ví, kde. Ví, kam máme jít. Reálně v té hře jsou kosmetický itemy. To znamená to, co má ten člověk na sobě. Bunda, šála, čepice. A tam vyloženě fungují jako kosmetický itemy. Tady fungují tak, že čím lepší itemy si člověk na sebe oblíkne, tím větší zimu přežije. To znamená, zpomaluje jakoby to mrazení a efekt toho mrazení. Tady jsme třeba získali kosmetický item nějakou košili, kterou když si oblečem, tak je vidět, že nám zvedne jakoby teplotu, tu zmrazu vzdornost víc než to, co jsme měli předtím. Kolik máš nahráno hodin? Něco přes 200 tady. Jsem šel za někým, to byla možná chyba, vzhledem k tomu, že nemůžu pořádně komunikovat. Tak je to trošku zpomalující, ale já se jenom uvlíknu tady, co jsme našli. Jinak teda hráči vlastně každý začíná se stejným equipmentem v tomhle módu, to znamená i pro to PvPčko jakoby je to mnohem vybalancovanější. Teď je vidět, že já v současnosti odolám 10 stupňů se jakoby odečítá od té teploty. Pohybujeme se tady po té mapě a tady je vidět, že vlastně všechno to, co tam bylo původně, zmizelo. Je tady nehoda vrtulníku, která spawnuje gear. Jsou tady ty paměti hodnosti, které spawnujou elitnější nepřátelé a z těch padá taky gear, který jako je potřeba na to. Vlastně ten survival mod celý je takový, že je to jakoby ta velká hra v malým. Je potřeba se v rychlosti nějak kompromisně vybavit a jít do té dark zóny, protože v dark zóně potom jsou mnohem těžší nepřátelé. A v té dark zóně se dál připravit na to, tady jsou sudy, v kterých se můžeme ohrát, v té dark zóně se připravit na to, že bude člověk bojovat s těma těžšíma nepřátelema, pak může plnit volitelný úkol, to, že si bojuje normálně s bossama, který tam taky jsou, tak jako ve standardní hře, a z kterých padají lepší jakoby bedny, který si člověk může odnést. A musí se připravit na tu extrakci, to znamená na to, že přiletí vrtulník a vyzvedne ho, protože ve chvíli, kdy zavolá člověk o ten vrtulník, tak stejně jako v normální dark zóně, tak tady to chvíli trvá, než ten vrtulník přiletí, a tady to trvá konkrétně 3 minuty, během kterých je samozřejmě zranitelný, a co je jakoby nejpodstatnější, tak se objeví noví nepřátelé, kteří v té hře doteďka nebyli. Jsou to, teď nevím, jak se jmenují, jsou to jakoby rogue agents,
ale oni se jmenují Huntři. Huntři jsou to. Jsou to postavy, které mají úplně stejné schopnosti jako hráči, to znamená, umí se léčit, mají jednak ty skilly, který, jak je vidět, tak taky nemáme. Člověk si jakoby musí od začátku tady v tom módu vycraftit i skilly. Během té hodiny teda, jako plus minus. A ty Huntři jakoby mají stejné schopnosti jako hráči, to znamená, můžou se healovat, mají třeba stanici první pomoci a zároveň mají třeba i lékárničky a používají stejné věci jako hráči, to znamená, umí dělat ty roly, ty úskoky, umí se krejt, jsou hodně agresivní, dělají damage a hodně vydrží. A tyhle hráče, tyhle cty je potřeba porazit. Teď tady mrznu. Co se mrznutí týče, Spiro se tě ptá, jestli se mění výška sněhové pokrývky. Na skriptování ano, pokud jde jakoby o celkovou hru. Když jakoby určitě je možný dohledat si na YouTube nějaký timelapse videa, kde je vidět, jak prostě se mění ta... jak se mění to prostředí v závislosti na denní době a počasí a je vidět, že ten sníh jakoby ustupuje a přibývá, jo, ale je to prostě naskriptovaný. Ale vypadá to jako dobře. Takže to rozhodně jo. Ještě abych se vrátil k tomu survivalu, tak další prvek, který tady je, že je sdílený loot, to znamená to, co vypadne, může se brát kdokoliv, jednak z vaší skupiny a jednak z celkový hry, no a když přiběhne cizí hráč, může vám to klidně sebrat. Jakoby je to opravdu boj o přežití, je to, co je teďka prostě moderní. Battle Royale módy, že jo, v Armě jsou, v Rustu jsou všude. Implementovali ho ale jako poměrně dobře. Rozhodně to na ty mechaniky sedí. Pousta lidí říká, že takhle ta hra měla vypadat od začátku. Může být. Tady jenom je tohle kolečko, jo, tohle jsou granáty, jsem nechtěl. Aha. Tak teď mi tady něco chybí. Něco, co si budu muset nastavit. Protože tam, kde je háčko a my tam máme emoty, tak už víme, kde jsou ty. My tam potřebujeme místo toho jídlo, pití a tohleto. Já jsem to chtěl ukázat a vysvětlit, ale k tomu bylo dobré to ukázat a já to tu nevidím. A co hledáme? Něco jako jíst, pít? No, vidím tady nabídka emocí, tak bychom potřebovali nabídka buffů nebo něco takového. Inventář. To by mohlo být. Ne, to není. Tam ten inventář. Dovednosti, přednosti, talenty, mapa, zpráva skupiny. A jako budeme zase muset odklikat tímhle. Sníst energetickou tyčinku? No, a já jsem chtěl udělat to kruhový menu, ale... Asi to bude muset hold udělat tímhletím. Tak jsem slepej, já nevidím to. Takže ono to bude na nějakej... Alt plus, to bude jednička, jasně. Tak. Tak jsi zdal injekci. Dal jsem si injekci, teď je vidět, že ten odpočet se do těch 53 minut se zastavilo. Já tady doběhnu kolegy. Těch 53 minut se zastavilo. Jo, tak tudy ne. Takže myslím, že na 5 minut to zastaví ty léky, ty prášky asi na 2. No ale co bychom ukázali je kolečko podobné tomu kolečku emotikonu. Nebo emotu teda. A jestli mě ty hráči slyší, ty kluci, já myslím, že jo. Tak asi rovnou řeknu, že pomalu půjdem do té dark zóny. Ať se někam pohnem. Jo, tady nemáme co si označit. Si označíme custom waypoint. A to vidí oni teď taky, jo? Takže pravdu nevím, já jsem většinou skupinu zakládal, ale myslím, že to vidí jako bot někoho jiného. A nevidí tam tu cestu, myslím, takže budu muset jako vidět za mnou. Jak je vidět, tak tady se vypisuje, co se v tom módu děje. Podobně jako ve spoustě. Tomu říkají spotřební doplňky, tomu, co jsi hledal. Tak já ještě v rychlosti... Děkujeme okami. V rychlosti se podívám, jestli to uvidím. Nevidím to tu, to je jedno, budeme to používat přes čísla. Tak,
A když stiskneš prostřední tlačítko, nebo jakoby kolečko, tak je nic. Prostřední tlačítko je to mílíčko, který jsme chtěli ukázat, no, ale to prostřední, to myšítko tady nějak, jo, takhle. No, ono to dělá nějaký damage, zase to dělá damage, který se scaluje podle vašeho gear levelu, nebo jako podle toho, jaký máte zbraně, ale prostě je to k ničemu. Je to zbytečný. Chcete střílet prostě. No, no. Jasně. Takže když jsme viděli to kolečko, tak tam uvidíme, že je tam normálně jídlo. Každý ten jakoby item, řeknu, má dva týry, má vždycky jídlo, má plechovky. Napsal, že ještě 18 agentů, to znamená, že jako zbytek z té 24 už se podlogoval, nebo někde to jsou mrtví. Jsou mrtví. Pravděpodobně jsou mrtví. Ještě podle mě ještě brzo na to, aby někdo jakoby odletěl. Myslím, že se tam i vypíše, když se první hráč dostane do Dark Zóny. Jo. Takže bychom viděli to kolečko, kde je jakoby vždycky, jsou tam dvě jídla, je tam konzerva a běžím za ním. Je tam konzerva a sladká tyčinka, s tím, že jakoby vždycky je to silnější buff a slabší buff, co se týče času. Plus je tam nějaká sodovka a flaška s vodou. A pointa je taková, že na rozdíl od základní hry, tady když jakoby člověk sní jídlo, tak se mu doplňuje zdraví. Protože když člověk nemá hlad, nebo jakoby nemá ten buff z toho jídla, který trvá nějakou dobu, tak to mám potřebu, to ať si vezmu. Tak se mu nedoplní jídlo na tu třetinu, je vidět, že to zdraví je rozdělené na tři třetiny, tak se mu normálně doplní, jakoby, ale jenom do té třetiny, když má hlad. Když si vezme jídlo a má ten buff z jídla, tak se mu doplní normálně automaticky i nad to a nemusí používat lékárničku. Potom, co se týče pití, tak když si člověk vezme pití a rovnou asi zkusím, co máme. Tohle nemáme, jo, tak nemáme nic, je to dobrý. Když si vezme pití, tak vidí itemy, které se dají sbírat, to znamená ty lootovací boxy, tak je vidí přes zdi. Takže je to zase krátký buff, který jakoby vám umožňuje zlepšení lootu. A o těch lékách už jsem mluvil. Jinak ještě funguje tady normálně crafting systém, tohle si vezmu, když je to někoho jiný. Normálně crafting systém, který funguje v základní hře, to znamená, sbíráte úplně stejné itemy, látku, nástroje, myslím, že se to jmenuje tady v češtině, zbraňový komponenty a co tam ještě je, tady elektronika. Stejně jako v základní hře jsou tady ve třech týrech, to znamená zelená, modrá, zelená, modrá, zlatá a je možné je přehodit na ty vyšší. A zkraftíte si z toho lepší vybavení, stejně tak jako v základní hře. Co je ještě poenta toho, že jsou tady unikátní itemy, které potřebujete, protože na to, abyste vůbec mohli jít do Dark Zóny, tak si musíte vykraftit masku. Aha. Jakoby, abyste se tam dostali, takže potřebujete na to nějakou látku a nějaké, myslím, že nástroje. A když jste v té Dark Zóně, tak abyste si mohli přivolat vrtulník, stejně jako v základní hře v světlicí, tak tu světlici si musíte vykraftit a na to potřebujete divizní technologii, což je craftingový materiál, který člověk dostane až v té Dark Zóně. Takže je to takový jakoby úkoly v tom survivalu, který musíte splnit, abyste se odsud dostali. Šotisko se tě ptá, jestli se hráč dostane na místa, odkud je výhled na celou hru, asi tím myslí na celý herní svět, na jakou vzdálenost se vykreslují postavy? Jo, postavy nevím, jako, abych to vyčíslil, nevím, ale vykreslují se na takovou vzdálenost, jakou potřebujete. Já si myslím, že není to nějak daleko, teda teď tímhle se neříďte, protože teď jsme v survivalu a tady jakoby je schválně udělaná ještě ta bouře, která omezuje dohled a dá se toho i využívat. Ale v základní hře samozřejmě, když bouře není, tak je vidět kus dál. A jako nestalo se mi, že bych ty postavy neviděl, jo? Že by byly postavy, které by mi něco dělali a neviděl je, ale on to bude taky nějak omezený, tam bude prostě nějaký efekt, který jakoby stejně taky bude zamezovat tomu, aby se vám vykreslovalo něco, co jakoby reálně vidět nemůžete, nebo nechcete, nebo oni nechtějí, abyste viděli. Ale když to jakoby vyčíslím odhadem, no třeba se, ale odhadem vidíte postavu, já nevím, 30, co byly, já, třeba 40 metrů, a to víc, 100 metrů vidíte. Ze snajperku. Což je taky docela vtipný tady používat snajperky na 100 metrů. Ostatně vzhledem k tomu, jak funguje ta hra, to znamená, že je to grindovačka a ty staty, tak vy si můžete brát i attachmenty na zbraně. A mimo jiný, jako modifikovací zbraně. Modifikovací zbraně jsou tady samozřejmě nahlaveň je tady modifikace, je tady zásobník, je tady
Jo, teď je vidět, že mám vlastně ten buff z toho jídla, to znamená, mě se samo doplňuje zdraví i přes tu třetinu. Jesus se ptá, jestli má smysl toho kupovat, pokud chce hrát hlavně solo. Jo, zlatý, tak to nevím, to nebyl dobrý nápad. Pokud chce hrát hlavně solo, jako všechno je to zábavnější ve víc lidech, dá se to zahrát, myslím si, že třeba pokud takhle, zase, pokud ho baví grindovačka, pokud ho baví tenhle typ hry, určitě v tom jako může desítky hodin utopit i solo. Dali jste není ho? To problém, dali no. Rychle to vezmu. Jo, vezmu si to. Kluci dostanou něco jiného, vezmu si tady RPKčko. To je? Dostal to. Leží na zemi a můžeme ho zvednout. Taure, Taure. Spiro má názor, který si udělal po tom našem hraní dosavadním, že by ho hra nebavila. Případně mu to furt dokola to samé, hrozně fádní a nudné střílení do stále stejných a stejně hloupých nepřátel. Tak Martin tady na začátku říkal, že to je hra, která prostě baví, nebaví všechny. Jasně. Jestli je tohle to tvoje věc, jestli je tady tohle to tvoje droga, takový tak grindovací hraní, tak asi je na místě zahrát si Division. Já si prostě myslím, že jakoby ta hra od začátku z principu je hra pro míň lidí, než Ubisoft prostě doufal. Z nějakého důvodu to... Spiro říká, že ty padající ločky vypadají taky divně, ale to už je opravdu hnidopišství. Jasně, půjdeme se podívat do... Jo, mám jen, že já ji nemůžu hodit na zem. Ještě všichni tři žijou, jo? Jo. Podíváme se v safe houseu, jestli máme všecko, co potřebujeme, aby jsme se dostali do dark zóny. Ještě bych abych dokončil tu myšlenku, co jsem říkal předtím, z těch attachmentů teda vyplývá, že tady jsou i scopy na zbraně zaměřovače a mimo jiný je tady 15-kovej zaměřovač. Aha. Který ale reálně samozřejmě 15 nezvětšuje, protože by to by, si jako to by bylo jako dost na nic. Takže. Což je takový problém, který jakoby s tou hrou lidi občas taky měli, že jak jsem říkal, ta hra prostě působí z realistického světa, ale nechová se reálně. Že? Neodehrávají se tam reální věci, protože jsou tam bullet sponge, je tam prostě tady ten rozpor mezi těma zbraněma a tím, co se jakoby reálně odehrává. A pro někoho to taky může být problém. Jasně, to jako myslím, že realistická hra, nebo jako jasně, ať je to realističtější, ale že pořád jako tu zábavu ve většině her dělá ta nerealističnost, naopak to, že jako ty věci, které by v realitě byly nudné nebo příliš striktní a příliš omezující, tak jsou nějakým způsobem zjemněný a dá se s nima, dá se s nima nějak pracovat tak, jako aby tě bavili. Tady jenom jsme viděli, že tady jsou vlastně ty itemy, které potřebujeme do toho, aby jsme to dohráli. Tady ten základní virový filtr nám umožňuje, aby jsme se vůbec dostali do dark zóny. Tenhle nám umožní, aby jsme se dostali do míst v rámci té dark zóny, které jsou jinak nepřístupné. Já si ho vycraftím taky, protože se to hodí. Protože tam člověk najde Division techy a pak se ještě v dark zóně se tady objeví ta světlice, která tady je vyobrazená. Ještě by bylo dobrý vycraftit si nějaký skill, určitě, což děláme takhle. Si na to budeme mít a my na to mít nebudeme, takže to je v pohodě. Použijeme cool zkratku. Cheatujeme, jo? Ne, použijeme zkratku DZ místo Dark Zone, aby jsme vypadali dobře. Takže víme, o co jde. A máme masky tam už všichni, jo? Ne, ještě potřebuje jeden nástroj. Jo. Takže ještě musíme najít tohle. Já musím se, Martine, přiznat, že mě nějak jako se odplavuje z krve i poslední zbyteček paralenu, co jsem do sebe narval, takže teď už budu především tupě koukat. Jasně. No, a občas přečtu dotaz zkusíme všetko, to. Zkusíme to vzít nějak rychle. Začíná to být. Vidíme, jak nám to zabere, no. Tak,
jsem asi něco nedořekl, zapomněl jsem co. Takže že jeden nemá masku. Jinýho. Jaký dotazy? Dotazy asi nejsou, se ptejte, na co chcete. Tam se, no, lidi se ptají na Heroes of Might and Magic. Jo, Heroesy jsou dobrý. No. Ale jaký díl víš? Já jsem oproti většině mám rád čtyrku, kvůli tomu, že jsou tam ty hrdinové. No počkej, tak jako lidi se rozdělují na ty, kteří mají rádi především čtyřku, ne? Jako lidi trojka se, ještě. Tak. Trojka, no, ale jako ta čtyřka byla, pokud, teď jsem to sem rád nemusel. On to potřebuje, tak to najdeme ještě jinde. To... Což... Problém. Zamkali tě do dveří, tyjo. Tady máme malinko problém. Kde máme docenta jedničku, tyjo, ale zase se zaseklo ve dveřích. Já doufám, že se z toho dostaneme. Nemůžeš s nima pohnout třeba s nima dveřma jako zavřít? Ne, nemůže to tady. Jako kolegové by je mohli zavřít. A teď by tam měli přijít a začít dělat ty emoty. Jako. Tohle se mi ještě nestalo. A nemůžeš je prostřílet třeba a odejít. Hele, to kruhový meny. No to jsou ty emoty. No. Mávání nás toho nedostalo. Tak uvidíme, třeba to skončí hned teď, protože se z toho nedostane. A když řekl pravdu, tohle to se mi nestalo. To byl určitě Taurus, jako, který tě tam takhle zašlehl do dveří. A já se obávám, že se z toho nedostaneme. No, vidíme, co se dá dělat. Že tady není žádný fast travel, tak jako toho nás nic nezachrání tím stylem. Hele, tak, jako tak já tady budu chvilku poskakovat a uvidíme. 20 sekund má stream zpoždění, tak za chvíli přijdou a budou tě z toho dostávat, bude to veselý. To oni nemá jak. Tak třeba to skončí velmi hodně, rychle. Hodně jako smutný konec agenta. Jo, to. Tak jako dveře jsou velký nepřítel. Kdo hraje armu, tak ví, že jako dveře jsou opravdu velký nepřítel. Tak. Hele, a nemůžeš se varpovat k nějakému svýmu parťákovi? Protože to se zdá, že tady někdo... To jde v normální hře, ale jakoby tady v tom módu to nejde, protože... Aha. Teda nevím, jestli to nějak parťákům, to podle mě taky nejde tady ani jednou označit. Tak uvidíte Dark Division bug v přímém přenosu. No tady vidíte SimCity, to je vlastně to nové SimCity, které je schované. Tady se nejde to reportovat k kamarádům. A už se vrátili, jo? Už na to koukaj a dělají hele. No granát pod nohy, ale to bych nějaký musel mít. A mám. Mám no, hoši, ale to tě to neodhodí, nebo jo? Hoši, utíkejte. A ještě zápalnej. No počkej, ale nedá se to, když jsi ukazoval destruktivní prostředí, tak nemůžeš to jako zdestruovat. Hoří, zase takhle moc to nejde, bohužel. No ale já nevím, jestli nám to pomůže. Protože no... Já lidská pochodeň. No, tlač to ven. Rada, hoď si pod nohy výbušný granát, no tak to jsme teď udělali. No, to jo, no. A nepomohlo, granáty došly. Nemůžeš se skrčit, plížit, plazit. To tady nejde, tady je cover systém. Co dělají hoši? Baví se? Jo, myslím, že se baví, no tak... Taurus vás oživil, jo? Tak oni tě v tom ještě jako chtějí pěkně vykoupat. No, tak z tohohle se asi nedostanem. Yeah. Berte to tak, že kdyby, že nedobrý, bez ohledu na to, co jste teďka viděli. Ne, počkej, tak ještě rozhodně chvíli tady poskakuji. Protože myslím si, že tady to... Byla tam nějaká rada, jestli to je rada hodit si pod nohy granát a granáty mi došly. Jo, to už proběhlo. Ještě jsem chtěl říct, jako chvíli poskakuji, protože já si myslím, že tady tohle si zaslouží jako rozhodně nějaký jako veselý hudební doprovod. Co se týče té rady, tak kromě granátu spáchej se puku. To uděláme za chvilku. To asi jako přijde, bohužel. Já myslím, že tam odletíme v vrtulníku. Tak, skáčeš? Skáču hrozně. Všichni skáčete? Kam koukají, tak zkusí
musíme jenom rejoin. Já nevím, jestli nás to vyhodí. Vrátit se do terminálu. To nás vyhodí z té hry. Tak to asi ukončíme, ten survival. Můžeme si jako ještě o Division chvíli dostali nás otevřený dveře. Můžeme si o Division chvíli povídat, ale tohle asi ukážeme. Jo, aha, hele, vidíš. Štít, ale štít nemáme a nevím, jestli... A nemůže ho někde sehnout? No, my ho museli vycraftit. A nevím, jestli ho mají. A nemůžou ty dveře prostě a jednoduše zavřít? A co nejde? To nemůžeš štít po takový hře, aby si mohl zavřít dveře. A ty dveře nejdou deformovat. No a toto Ubisoft pěkně podělal celou tu hru. Nechápu, jak to vůbec mohlo dostat. Jeden bod z deseti. No, tohle je jasná nula. Mělo by se to refundovat. A, jako můžeme to protahovat, ale já bych to asi ukončil. No, ale třeba přinosou ten štít, ne? Tady někdo radí Alt F4. Tak poslední to záchrana. Děláme Alt F4. Jestli nás to nevyhodí z toho. Tam nefunguje ta konzole. Není. Protože tam je jako slash unstuck, že jo, nebo něco podobného, tak to obvykle funguje. Tady. Ubisoft nám ani neřekne, kolik lidí čeká v queue, já myslím, že tyhle věci po nich nemůžeme chtít. No právě, jestli neříkají. Můžeme zkusit ten Alt F4, jestli nás to nevyhodí z toho survivalu a vrátit se zpátky. Nás vyhodí do Windowsu. No. Jo, takhle. A jako regionu se zpátky, protože když já nám jakoliv odpojit, tak mě to vyhodí z toho módu. Tak jako posledních záchranů. A to by bylo lepší to tam sestřelit přes toho, ne? Přes procesy. Tak jo, tak počkej, to přepadá. Poslední šance, a pak to když tak necháme asi být. Ale control delete to prostě zase jemu přes procesy. No. Jo? Tak jo. Chvilka napětí. Uvidíme. Co se objíš těch dveří zase, že jo? Já si myslím, že nás to vyhodí z toho módu, ale tak... No ne, tak to se prostě stane, ne? Tady to jako, připojení se přeruší, tak by bylo přece nefér. Jako, to by bylo. Ale je ta pravda, že i na tomhle nabušeném počítači je ten loadovací čas poměrně dlouhý. Jo, a tak to Division se loaduje dlouho. Tato prvotní loading se loaduje dlouho, ale zase tam není žádný jiný, pokud si... Jo, při fast travelu je loading, ale jakoby při normálním hře tam nejsou loadingy. Takže bez ohledu na to, co tu bylo teď viděno. Dobré, nic se neviděli. Dívejte se do tohoto světla. Tak, budeme chvíli čekat. Kdybyste měli nějaký dotazy, napište ještě do chatu. Já během té chvilky pakli, že teda jste vydrželi, tak vám děkujeme, že se nás ještě pořád díváte a rozhodně musím dodat, že tady to se jmenuje čtenářský gamesplay nebo čtenář strikes back, já nevím, jak tomu přesně teď říkáme, ale my to taky často měníme. Tak se to jmenuje z toho důvodu, že když chcete vy, čtenáři, diváci, posluchači, nám ukázat nějakou hru, respektive ukázat jí světu, zahrát jí a říct jí třeba něco, co my jsme neřekli, nebo jsme kolem ní jenom tak prosvištěli, tak to můžete udělat, prosím vám napíšete na e-mail, myslím, že podcast@games.cz, nebo můžete klidně i na luke@tiskali.cz a napsat, jakou hru byste chtěli ukázat, proč byste ji chtěli ukázat a pak, že nebyla ukazována, nebo byla třeba jenom prosvištěna, nebo je to nějakou delší dobu, tak se můžeme domluvit a budete tady sedět stejně jako Martin, který tady sedí už po čtvrté vlastně. To je pravda. To je my jsme to neříkali na začátku. A já myslím, že je to dobrý sem přijít, já se rozhodně rád kouknu, když někdo představí hru, o který ví hodně, kterou třeba já neznám, to já taky. Tak to je rozhodně dobrý, když se to ukáže. No. Zvlášť, když jsi měl tu možnost třeba z Division nebo i s ostatními tituly, který si tady ukazoval, strávit mnoho a mnoho týdnů. A kdo pak, přátelé, je to vynikající, podařilo se nám problém. Ne, nepodařilo. Dveře tu máme pořád. No. Nezbyzeli. Nicméně. A hoši nám nepřinesli. Jedna věc funguje. A to, že se může člověk připojit i do rozjetý. Do rozjetý hry, když mu Taurus, to spadne. Že je to Taurus? Ne, to je ten druhý, Toughness. Když mu to spadne. Ale vylečil. Tak jo, tak takže... tohle relaci asi ukončíme. Nebudeme se trápit už. No, ne, každá herní partie dopadne dobře, ne, vždycky doběhnete až k vrtulníku, někdy vás zastřelí po cestě, někdy si hodíte pod nohy granát a umřete sami a nezachrání vás ani kamarád, někdy umřou všichni ostatní a vy jako poslední, to je nejstrašnější smrt, ale vlastně ještě strašlivější je, když vás kámoš zasekne do futer.
To je prostě... To je nepříjemný. To je, tamhle tam teď budeš stát, dokud neumřeš. No. To je, dokud nedoběhne ta hodina. Můžeme asi jako ještě k té hře něco málo říct, ale já to jenom odpojím. Tak, kdyby byly nějaké vlastně dotazy nebo něco. Tady. No, Radstar tady píše, je moc hezký, že ukazujete ve streamu, co kdo píše na klávesnici. Kdyby se našel někdo bystřejší, tak už tomu hráči někdo ukradl účet. To nebylo nic, čím bychom to... Myslím, že jste se posílali hesla? No, my si posíláme běžně hesla po chatu. Nejen. Nejen hesla k Division. Spiro se ptá, jestli není ve hře nějaká možnost nahlášení chyb. Určitě bude. Dobře. Já myslím, že nějaká tam je. Je tam možnost reportovat hráče, bude tam možnost Okami říká, že ta možnost je tam v rámci Uplaye, že jakoby externě směrem venku. Dobře, pojďme se to teda celý jako uzavřít, to dnešní hraní Division. Já jsem hrozně rád, Hopli, že jsi tady byl a že jsi nám to takhle ukázal. A stejně jako všichni na chatu, kteří tam byli, jsou, a možná ještě chvíli budou, tak ti děkuju za kultivovaný projev a spoustu informací, které jsi nám dal o Division. Budeš to hrát dál? Budu to určitě hrát dál a děkuju samozřejmě za pozvání, že jsem to měl možnost ukázat i s tím smutným závěrem. A jsem takový shrnutí, pokud to někdo hrál prostě na začátku, přestal to hrát, přestalo ho to bavit, určitě tam spoustu nového obsahu, který se dá zahrát, i včetně i v rámci free updateů, prostě ta hra doznala takového rebalancu, že to grindování v ní je určitě mnohem zábavnější, než bylo na začátku a je zábavný celkově, takže je tam určitě obsah jak pro víkendový nebo sváteční hráče, tak i prostě pro někoho, kdo tam stráví x hodin denně, tak si tam najde svůj obsah, může si pohrát s těma prostě statistikama té postavy, itemy hledat a i proto je tam obsah, to PvPčko, který se tam dá hrát, já jakoby nejsem kdo ví, jak velký PvP hráč v té hře, takže zase tolik jsem tam toho nenahrál, ale to PvPčko tam jde hrát, jsou v tom nějaký strategie, jsou tam taktiky, určitě se dají na YouTube dohledat prostě i videa kanálu hráčů, který v té hře tráví prostě hodiny denně a ten obsah tam je, hráči tam jsou, takže ať už prostě někdo o tom Division jenom uvažuje a ještě ho nemá, nebo už ho má a chce se k tomu vrátit, teď je na to rozhodně možnost. A je na to dobrý čas a bude nás čekat ten PvPP, či jestli v rámci toho PvPP, či bude i to třetí DLCčko, to nevím, nebo jestli to DLCčko vyjde později, to nevím, takže i v tom PvPčku se ale jako udělají nějaký změny, objeví se nový obsah. Má to cenu hrát? Já myslím, že jo. Dobře. Co dodat? Děkujeme ještě jednou. Budeme se těšit na další samozřejmě hru, kterou sem přineseš a já slibuju všem našim divákům, že Martin teď jako vždycky počká 2 metry od dveří, já je odevřu, on pak projde, počká 2 metry za dveřmi a já je zase zavřu. Víš co, jako, kdyby se ti dostalo tady v redakci, tak je to takový hloupý. To by bylo. Tady by ti taky někdo nepomohl. A určitě i děkujeme hráčům, kteří s náma tu chvíli hráli ten survival. Jop, to znamená Toughness a... Saurus. Tak jo, tleskáme vám, děkujeme vám. Díky. A u nějakého z příštích gameplayů. Čau.